Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes není pondělí jako obvykle, ale úterý, a to proto, že jsem chtěl zprostředkovat vám pořad s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, a já se domnívám, že pořady s panem Skalickým jsou velmi hodnotné, protože on je to člověk, který je nabitý fakty, ověřenými fakty, a proto jsem přesunul ten pořad, na pondělí, abych vám ho mohl zprostředkovat. No a nechal jsem si nad dopisy posluchačů s interakcí na dnešek, tedy na úterý. A hned začnu tím, co jsem dostal od vás podněty za minulý týden. Začnu tím posledním. Přišel mi dnes mail od našeho posluchače, který mě vytýkal, že jsem tu paní nenechal mluvit, jak ona tam mlela a mlela a mlela. A teďka se tam rozepsal sáhodlou, že já to ani nečetl, s tím, že mají lidi právom a já nevím, co ještě. Nejenom tomuhle tomu pánovi, ale i všem ostatním. Prosím vás, nezadatelným právem každého provozovatele a majitele jakéhokoliv Informačního média je diktovat si podmínky, za kterými, za kterých se bude eh, ta veřejnost chovat. Protože pokud by to nikdo neudělal, nebo ani my, a žádné jiné médium, tak by z toho vzniklo to, co vidíte na diskuzích. Tam <coughs> řekne nějak, někdo nějaký kontroverzní eh, názor a stíhne se tam taková, smršť nadávek, urážek a hnusu a vošklivosti, že pokud bychom to připustili tady, tak by nás v podstatě lidé přestali poslouchat, protože by to rádi ztratilo smysl. Já jsem tu paní nechal hovořit, dokud neřekla svůj názor, protože miluje pana Vrábela, já ji to nebral. Je to její názor, ale nemůže tam mluvit přesto, když už přestane mluvit a skákat do řeši. Já to nesnáším a dělat to nebudu. Takže jednou provždy a v podstatě jasně. U nás v rádiu, aspoň u mě ve studiu Beta, budou ti, kdo volají, dodržovat pravidla, která jsme si řekli. To znamená nevypovídávat se, kor, když tam navíc, když tam je host, nebo když jsou tady nějaká debata s někým, tak to se vůbec nepřísluší. Takže já se nebráním jiným názorům, ale bráním se tomu, aby ten posluchač si tam vypovídával čtvrt hodiny. To nepřipustím zkrátka. Takže, a jestli se to tomu pánovi nelíbí, tak ať mi neposlouchá. A těm ostatním, takhle on to byl jeden jediný mail, že jo, ale já se k tomu vracím právě proto, že hm, Zděnek Chytra se mi potom po vysílání, protože to se stalo při vysílání v pátek se Zděnkem Chytrou, tak se mě divil, že jsem měl takovou trpělivost a nechal jsem tu paní mluvit tak dlouho. Právě protože jsem chtěla, aby řekla svůj názor. I když ten názor se odlišuje od mého. Ale na to má právo. Ale už ne, u, zkrátka já nepřipouštím, že... Pokud posluchač řekne svůj názor, já ho nepřerušuju, pak mám právo na názor, na to odpovědět a názor svůj a je to konečná. Už další debatu nebudu připouštět, takže to je jenom k tomuhle tomu případu, který mi přišel dneska. Teď dostal jsem už před časem mail od jedné naší posluchačky, týká se to nepodmíněného příjmu s tím, že mi tam napsala, že jsem asi nepoch... Ale slušně, zase to je popravdě řečeno velmi slušně, že jsem asi vůbec nepochopil nepodmíněný příjem, že to je výborná věc, že ten stát se o nás se postará tím nepodmíněným příjmem a že je, že je strašné, za strašná smůla, že jsem to nepochopil. Na rozdíl od té paní jsem to pochopil a vysvětlím vám, jak to teda je. Trošičku mi dovolte, abych o tom mluvil trošku šířej. Víte, musíme si uvědomit, že to je spojené s mnoha faktory. Za prvé, státy tady vznikly proto, aby se postarali o bezpečnost lidí a o všechno možné a ty lidé si ty státy platí. Byly tady tisíce let, tady byly městské státy ve v Řecku, skoro tisíce let, byly tady jiné starověké státy městské, které fungovaly, ale ono se to nevyplatilo, protože skončila hranice města, kde se ty města starali o třeba o bezpečnost, ale než bylo hranice dalšího města, tak v tom území nikoho, tak tam, když někdo někoho přepadl, tak nebyl nikdo, kdo by je ty lidi obránil, ubránil a tak dále. Proto ty státy si vznikly, ale během staletí, tisíciletí, se vši, všechny státy staly v podstatě nepřítelem svých vlastních lidí. Vysvětlím, proč. Ty státy potřebují peníze. Potřebují peníze na spoustu věcí, které zajišťují. A ty peníze nezískávají nějak jinak než od lidí. A teď jsme u dalšího aspektu velmi důležitého, že tady se od roku 1962, kdy byl nevyhlášený koncil, druhý vatikánský koncil v Římě a zároveň se sešla trilaterální komise a, a římský klub a tyhle, ty, tyhle ty výkonné orgány Nového světového řádu, tak už tehdy se tam dohodli na postupném omezování práv lidí a na postupném zotročování všech lidí s tím, že se to vždycky musí navléknout, že to je pro jejich dobro. Pamatujete si určitě vy starší, že jsme jezdili v autech bez těch bezpečnostních pasů. Pro naši bezpečnost jsme se je museli naučit používat. A když se podíváte na statistiky, tak se vůbec počet úmrtí, počet těžkých zranění nezměnil k lepšímu. Tím, jak se rozvíjel automobilismus, bylo to ještě horší a horší. To znamená, že ty pasy k ničemu dobrému nebyly. Ale zotročili lidi a dali možnost represivním orgánům, které si každý stát pro sebe vytvořil proti vlastním lidem, aby mohl ty lidi stíhat a bodírat je z dalších peněz, a to znamená z pokut. Takže v současné době kdy je konečná fáze zotročení lidí a zničení Evropy, tak se přišlo s, dalším, s další záležitostí, která už je známá od, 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 těch, od toho 65. roku. Ti, kdo jsou to zajímali, tak se to mohli najít, už teď na, i na internetu se to dá najít, na zahraničních webech, kdy se musí ten člověk stát... Klasickým otrokem bez jakéhokoliv svobodného rozhodování. Jedním z těchto nástrojů je tzv. nepodmíněný příjem. Co to je? Už od narození se vytýčí částka, kterou člověk bude od státu dostávat až do smrti. Ta částka se může valorizovat podle inflace, já nevím, ale taky nemusí. Ta částka bude. Tak vysoká, aby lidé při největší chudobě a v podmínkách připomínajících 18. století někde na, na venkově přežili. Přežili, nežili, přežívali. Počítá se s tím, že se ty lidé, že budou muset pracovat a že si vydělají víc. Je to omyl. Zkusili to ve Finsku, v Norsku nevím jak v Norsku, jestli tam na rok, ale ve Finsku to po půl roce zrušili, protože došlo k jedné záležitosti. Vemte si, že chodíte do zaměstnání a dostáváte, ať se to lepší počítá, dostáváte 20 000 korun měsíčně čistého. V současné době, já tomu, se k tomu ještě dostanu, jak jsem k tomu došel, k té čáse, by ten nepodmíněný příjem dělal 10 000 korun. Zhruba 10 000 korun plus minus. A protože byla na to udělaná studie, byla na to udělaná studie před covidem, to znamená před tou zvednutou křivkou, před zvednutou křivkou inflace a tam to vypočítávali, vypočítávali odborníci ze sociální fakulty Univerzity Karlovy a ekonomické fakulty a tehdy před tím covidem v roce 2018 to vypočítali asi na 6300 korun nepodmíněného příjmu, který by dostávali lidé od narození. Vzhledem k tomu, jaká je dneska míra inflace, tak jsem to tak v vzduchu propočítal asi na 10 000 korun. Za 10 000 korun ten člověk nepřežije. Těch 10 000 korun by ten člověk dostával od narození do smrti. A nic víc, ani korunu za dovolenou, ani korunu za nemocenskou, ani korunu navíc na důchod, ani korunu za příspěvek na mateřskou, příspěvky, ty sociální dávky, které jsou dneska široce rozvětvené, ty by se tím zrušily. Ten člověk by dostával zkrátka jednu jedinou částku, možná valorizovanou, a tu by dostával stále. Proč to ty státy chtějí? Protože ten člověk by byl naprosto závislý na státu. Tam by byla podmínka, že ten člověk nebude proti tomu státu brojit. Chodíš na demonstrace, sebereme tím nepodmíněný příjem. A to je ještě navazující na další věci, prosím pěkně. Tak, a teďka, co, proč v tom Finsku, co se stalo? Ti lidé dostali zhruba částku 10-11 tisíc korun přepoštu na, na naše peníze. A co udělali ty soukromé firmy, které za stejnou práci platili těm lidem 20 tisíc korun? Oni jim řekli, no vy budete dělat o dvě hodiny míň a protože máte 11 tisíc nepodmíněný příjem, tak my vám budeme dávat jenom 10 tisíc korun a vy fakticky budete na stejném, jako když jste chodili do práce, ani si o tři hodiny míň denně, to je jedno. Protože ty soukromé firmy jsou založeny na zisku. A proč by lidem platili 20 tisíc korun měsíčně a oni měli ještě 10 tisíc nepodmíněný příjem? No tak to snížili a ti lidé ztratili jakoukoliv motivaci k práci, raději se stěhovali na venkov do chat, chalup a z hospodářských stavení bez elektriky, bez jakýkoliv topení, bez vody, bez plynu, bez všeho. Žili opravdu v 18. století a vosekali veškeré příjmy, výdaje jenom na to nejnutnější oblečení a potraviny protože se jim nevyplatilo chodit do práce. Oni v té práce museli sice kratší dobu, ale o to intenzivněji dělat a nevydělali si víc. Takže se od toho ustoupilo. A teďka té paní a všem ostatním, ten nepodmíněný příjem v podstatě je velmi výhodný pro stát. Protože si vemte, že ten, dejme se tomu, že by byl těch 10 tisíc na dnešní dobu, Víš by to nebylo, protože oni ten nepodmíněný příjem by měl být tak nízký, aby člověk hladověl, byl otrhaný, ale neumřel hlady a zároveň, aby tedy nutil ty lidi chodit do práce. Jenomže ta práce nebude. A to je spojené s dalším krokem, který je jako pupeční šnůrou spojen s tím nepodmíněným příjmem a to je digitalizace měny. Zruší se peníze na hotovosti. A člověk si řekne, no, tak já si našetřím tady do někam pod čtvrzok, si našetřím nějaký všechny peníze, si tam nechám. Samozřejmě to je rozumné řešení, protože se neví, co ty banky udělají. Já jenom připomínám, že Nomura už minulý týden nebo před minulý týden varovala Českou republiku, Slovensko a Polsko před měnovou, měnovým, v podstatě velkými měnovými problémy, ale. Pamatujete, vy to nepamatujete, já jsem byl taky malý kluk, ve 53. když byla měna, tak lidi, kteří měli peníze v bance a neměli, teda od, tam to bylo rozšleněné do určitých částek, to nebudu podrobně probírat, ale tak měli lepší kurz, než lidi, kteří to měli ve štruzoku, tam ty kurzy byly nejhorší. Takže ti lidé budou mít pouze digitální měnu. A co to znamená? Jakmile se někdo začne bouřit proti něčemu, proti čemukoliv, proti jakémukoliv nesmyslnému nařízení, tak se mu jedním klikem počítače zablokuje karta a ti lidé umřou hlady a žízní, protože kromě eh, pramenité vody někde, když je někde čistá příroda z nějakého bramínku nebo studánky se nenapije ani, protože si nekoupí ani, ani limonádu. Toto všechno je dělané na zotročení lidí, prosím vás. A ten nepodmíněný příjem je velmi výhodný pro stát finančně, protože když to spočítají ekonomové, ty makroekonomové, když to spočítají, tak zjistí při průměrné délce dožití, to znamená při průměrné délce lidí, kteří žijou po odchodu do důchodu, mluvím o tom, že se ještě nechodí v těch 68, tak tam se vydává, asi 38 z výdělku na důchody. To je ohromná částka. Kdo z nás dnes má menší důchod než je 10 000 korun? Velmi málo lidí. Takhle bychom měli všichni na důchody jenom 10 000 korun. Jak byste z nich chtěli vyžít? Ti inženýři, genetičtí inženýři a vůbec tyhle, ti, co tohle to plánují, tak ti zároveň tvrdí, ten nepodmíněný příjem je jenom jako vylepšení rozpočtu. Vždycky si všimněte, když je něco udělané proti lidem, vždycky se hovoří, že to je pro jejich dobro. Ten nepodmíněný příjem je totéž. Spočítejte si jenom, o kolik byste přišli peněz při nedpodmíněném příjmu, až byste šli do důchodu. Průměrný důchod je dneska, nemluvím o tom, co je statisticky, protože statistiky ty jsou, to, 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 to se nedá brát. To je ten medián, to znamená to průměrné, skutečné, asi 13 000 korun. Takže už jenom tím, že by se dal nepodmíněný příjem, tak by člověk přišel o 3 000 korun měsíčně. To znamená 36 000 korun za rok. Uvědomuje si to ta paní? pochopil jsem to správně, nebo to ona pochopila líp než já, který se tím zabýval. A to je jenom důchod. A teďka si vezměte. Zrušili by se mateřský. Dneska tady je křik a já křičím taky, protože já jsem pro rodinu, já jsem pro všema desetí, proto aby se pomohlo mladým mít děti a vychovávat děti v normální rodině. Tak ty lidi měli to rozpočítané na čtyři roky mateřské, ty ženy, a dostávali od státu 300 tisíc korun. Buď si to mohli vzít na jednou, což dělali ty matky z té naší nepřizpůsobivé komunity, protože oni za dva roky přišli znova do jiného stavu a znova dostali 300 tisíc korun, takže se rození dětí stalo jejich zaměstnáním velmi dobře placeným. A ne, teď to chtějí zrušit na tři roky. Jo, a ještě jedna věc tam byla, že ta maminka si mohla vybrat i to, že jí to budou platit ty čtyři roky každý měsíc. Jo, že se to rozpočítalo na každý měsíc, aby náhodou je to nelákalo to utratit. Tak, jak to dělá ta komunita. Teď? Deset tisíc a šmitec? A šmitec? Rodili by se děti? Nerodili? Protože ty lidi by se neuživili. Toto je všechno, všechno toto je vymýšleno jenom proto, aby za A se co nejvíce zotročili lidi, ponížili, zotročili lidi, aby byli poslušní, a za B, aby se nerozmnožovali tolika, protože oni mají opravdu v plánu depopulaci zeměkoule. A peníze jsou alfou a omegou k životu. Dneska je potřebujeme k tomu, abychom žili. Nikdo nechce obyčejných lidí u normálně uvažujících, nepotřebuje milionáře, miliardáře, bilionářem. dneska, jak už se, už se neříká jenom miliardy. A všimněte si, jak ztrácejí peníze hodnotu. Jiří Volker napsal milionář, který ukradl slunce. A ten člověk měl milion. My už jsme si zvykli v dnešní době říkat o těch bohatých lidí, lidech, že to jsou miliardáři. A už jsem se v souvislosti s tímto setkal s, s označením bilionáři. Takže tady vidíme, jak za prvé lidi bohatnou a za druhé, jak ztrácejí peníze hodnotu. A nepodmíněný příjem má opět vydělat peníze těmto milionářům, miliardářům a bilionářům, kteří zatím jsou, to znamená bankéřům. Nic jiného to není. A v souvislosti s dalším krokem, a to je digitalizací měny, tak to bylo naplánované, tak je to další zotročení lidí. Vzpomeňte si jenom na COVID. Vzpomeňte si jenom vy starší, co byste asi řekli před rokem 89, kdyby vám komunisti zakázali jet autem nebo vlakem nebo jakkoliv na kole nebo pěšky, to je jedno nebo na koni, z okresu do okresu. A kdybyste tam měli, tak vás policajti chytí a budou vás pokutovat tak se když by vám to někdo tehdy řekl, tak se jí vysmějete. Dneska to bylo normální. Kdyby vám někdo řekl, že budete nosit tlamokryty na, na puse, který vůbec ničemu nepomáhali, no tak se budete smát. To je to zotročení, ten covid, vážení, ten covid. Pfizer dneska přiznal u toho soudu ve Spojených státech, říká to Sonja Peková, že vůbec neproběhly klinické zkoušky na to, jestli to vůbec léčí covid. Že součástí těch klinických zkoušek byl ten celosvětový podvod. A proč celosvětový podvod? No, protože ten ty bankéři, ti nejbohatší bankéři ovládají celý svět, všechny vlády na světě. Proto to bylo všude na světě. A jestliže si někdo myslí, že Ruská federace a Čína že jsou něco jiného, tak se mílí. Tady je střed. Proč je ta snaha o napadení Ruské federace, proč je ta snaha vyprovokování války proti Ruské federace a proti Číně? Tady je střet mezi dvěma velmi silnými globalistickými celky. Mezi euroatlantickými, které jsou reprezentované Velkou Británii a spojenými státy a jejich deep statey. To znamená, Deep State to jsou taky sluhové. Rozhodují lidi, ty, ty, bankéři, ty majitelé těch nejbohatších bank, největších bank, to jsou ti, co rozhodují. To jsou ty žáby na prameni rozvoje světa. To jsou ty žáby, které chtějí zničit Evropu. A oni si těmi vládami, včetně té naší, to už je úplně slouha slouhů, ještě, ještě, ještě podřad, tak ty si s nima normálně mávají, jak chtějí. A co my jsme udělali? Nosili jsme ty tlamokryty už jenom proto, abychom nebyli persekvovaní. Státy dneska, všechny státy na světě, jsou proti svým vlastním lidem. I ten e, Orbán, který je nejsympatičnější z těch, současných představitelů státu, tady poblíž v, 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 nás, tak ani on není lidumil. Protože kdyby byl lidumil, tak by nedovolil, jak to dovolil, aby tam byla americká základna. Bude se tam budovat. Protože on je proti Evropské unii, ale je pro americký. Stejně jako Poláci. Takže neexistuje stát, který by nebyl proti vlastním lidem. Veškeré opatření, které státy dělají, tak směřují k tomu, aby za prvé co nejvíce odřeli lidi, co nejméně jim platili, co nejdráže jim všechno zařídili, aby, aby z nich vytáhli peníze. <těk> to je první krok, který nepodmíněný příjem. Druhý krok, přímo související s tím nepodmíněným příjmem, je digitalizace měny. Ale je tam ještě třetí krok. A už se to v tom zkušebním kameni Evropy, ve Švédsku už se to praktikuje. Čipování lidí. Když si takhle dostáhnete eh, palec, dáte od ukazováčku, tak máte tam takovou ko kožní blánu, takovou, takový kus kůže, který tam vysí mezi tím. A do toho by se měly dávat čipy, a ve Švédsku už se to začíná dávat. A lidi si, jak jsem četl diskuze tam, tak lidi si tam velmi, protože se to, se to dá přeložit do, do angličtiny, tak si tam lidi po, pochvalovali, já nemusím nosit žádnou kartu, já nemusím nosit žádný doklady, já nemusím nosit řidičák, já nemusím nosit ani klíče od auta a od baráku, všechno stačí, když tam k tomu těm čidlům dám tu svoji ruku s tím v operovaným čipem a mám to. Všechny. Cesta do pekel je vždycky dlážděná dobrými úmysly. A ty vlády nám vždycky předkládají to opatření jdoucí proti lidem, opentlené a vykrášlené těmi dobrými úmysly. COVID byl taky pro naše zdraví. A lidé v nemocnicích umírali, a jsem přesvědčen o tom, že by jich nezemřelo tolik, kdyby byli doma. Aspoň já podle sebe to tak soudím. Já, kdybych se dal do nemocnice, tak bych tady už dneska nevysílal. Doma jsem to přežil. Tak, tohle ty tři kroky spolu úzce souvisejí. A ten, kdo říká, ono, to, ten, ten podmíněný příjem by byl dobrý, no, prosím vás, bylo by to skvělé, kdyby ty státy nebyly takové, jaké jsou. Já jsem se o tom kdysi bavil s Jirkou Černohorským, který mi říkal, kdyby se zestátnil čest, tak můžeme všichni dostávat nepodmíněný příjem 25 tisíc korun. Jo, protože byl na tom velice špatně finančně. Já mu říkal, nebuď naivní, žádný stát ne, tady není proto, aby se měli lidi dobře. Každý stát musí mít lidi utápnutý, strachem podělaný bezpečnostními ozbrojenými složkami policií a e, armád, v některých státech i milicí, jako třeba v Americe Národní garda, tak aby se jich báli, protože jsou ozbrojení a ty lidi nesmějí být tolik ozbrojení. V Americe jo, ale u nás ne. Winston Churchill kdysi prohlásil, nevěřte státu, všechny peníze, které vám stát dává, tak vám nejdřív z té peněženky ukradl. Je to pravda. I s tím nepodmíněným příjmem. Nepřežili byste za to. Práce za chvíli nebude. Budeme tady mít další a další válečné utečence, o které se stát musí starat, protože to stalo nařízeno z Brusele a protože jsou Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Polsko odsouzeny totálnímu ekonomickému krachu. Maďarsko se tomu úspěšně brání. My tři, zbylí tři státy té vyšekrátské čtyřky, tak my tomu jdeme ještě naproti. A proč zrovna tyhle čtyři státy? Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Polsko? Protože Evropská unie, Evropská komise měla šílený strach, prosím vás, ale šílený strach z vyšekrátské čtyřky. Protože kdyby se vyšegrádská štiřka dokázala domluvit, kdyby ve státech vyšegrádské štiřky byly stejně vlastenečtí pronárodní politici, jako je Viktor Orbán, a znova říkám, není to žádný lidomil, ale je přece jenom pronárodnější než ty ostatní, tak by to mohlo zamotat Evropské komisi hrozně moc šišku. Protože při tom, co teďka na nás tady chystají s tou e, energetickou chudobou, s nedostatkem potravin a šíleně drahýma potravinama a mrznutím v domech a bytech, následném, následném zvýšení, šíleném zvýšení daní z nemovitostí a zbytů vlastních, aby o ty, o, o ty nemovitosti, o ten majetek lidi přišli, to je naplánované. A o tom mluvili i Piráti před volbama, proto je lidi nevolili. Říkalo se tomu sdílení, že se budou sdílet byty, budou se muset sdílet auta a tak dále. A zánik vlastnictví soukromého to je naplánované. A Piráti to jenom, protože jsou to e, mladí neskušení lidé, e, kteří si nevidí na špičku nosu, odbornosti moc nemají, protože ty jejich školy současné. Na trhu práce mají nulovou hodnotu, tak se s tím už uviděný vítězství v parlamentních volbách, jak jim všichni říkali, tak se s tím vytaseli, no a prohráli to, takže tam mají čtyři poslance. A z toho tři ministry. Jo, takže. A, a ještě jedno místo předsedkyně sněmovny. No, je to hrůza. A toto všechno je naplánované. Jakmile se nebudeme bránit, Nepodmíněnému příjmu, tak bych chtěl potom vidět, jak ti, kteří tomu tětka tleskají, že to je dobrý nápad, že to lidem pomůže, jak by potom z tohoto nepodmíněného příjmu žili v důchodu, pokud by se už do té doby nemuselo pracovat až do smrti. Že by se důchody totálně zrušily. A nemohl by člověk už pracovat, ať se postarají děti, nemáte tedy děti. Půjdete do pastoušky a budete dostávat, budete dostávat dvakrát denně nějakou polivku z tuřínu. Takže tomu je potřeba zabránit. Proto já naprosto souhlasím s SPD, která tvrdí a snaží se, zase marně, protože má jenom 20 poslanců, zásluhou našich českých slavných voličů, tak se SPD zatím marně snaží nadspat do naší ústavy. A zakotvit tam právo na měnu a na placení měny v hotovosti. Protože, jak jsme slyšeli paní pekary, tak ta už říká, že do roku 30, nejpozději 30, přijmeme euro. To by byl opravdu náš konec. Jo? Takže takhle je to s nepodmíněným příjmem. Musíme se tomu bránit. A stejně tak jako digitalizaci plateb stejně tak jako čipování lidí. Já jsem četl nedávno nějakého lékaře, dětského lékaře, nějaký, já jméno si nepamatuju, je ono to taky už asi rok, který říkal, že ono to čipování dětí by vůbec nebylo špatné a že by to se to dělalo. Počkejte, on to byl ten, ten, ten on to byl ministr zdravotnictví dokonce, nějaký doktor, já teďka nevím, který to říkal, že by se to čipovalo, aniž by o tom ty lidi věděli hned po porodnicích. Že by se to dítě narodilo, oni by ho odnesli umít, tam by tam tomu děťátku do toho šoupli ten čip a panečku máma by to ani nevěděla. Takže takhle to nějak vysvětloval, pak to dementovali, že to není pravda a takové věci. Je to overtonovo okno, prosím vás. A to overtonovo okno většinou se otevírá proto, aby se to potom uskutečnilo to samé jako teď otevřeli otevřené Overtonovo okno s tím rušením živočišného masa a nahrazení nějakýma broukama. Jo. Příšel něco se na nás kystá. Takže všichni, kdo si myslíte, že nepodmíněný příjem by bylo něco výhodného pro nás, tak se mílíte naopak. Ve Finsku i Norsku to zrušili, skuděli to zkušebně a zrušili to. Protože to za prvé demotivuje k práci, za druhé motivuje to zaměstnavatele, soukromé zaměstnavatele, k vyšším výdělkům, k vyšším ziskům, protože se míň vyplácí a hlavně povede to celoživotní chudobě. Protože se to těm státům vyplatí. Když si spočítáte, na internetu najdete jednotlivý rozpočtový kapitoly rozpočtu z České republiky na letošní rok třeba. Spočítejte si mandatorní výdaje. To jsou výdaje, které se musí platit. Za každého počasí se musí, za každé z konstelace politické se musí platit. Mandatorní jsou neměné. A jsou tam právě nemocenské, důchody, podpory v mateřství to je mateřské, a podobné dávky, a spočítejte si, kolik je to peněz, a pak si spočítejte na kalkulačce, kolik by stát vydal za rok, kdyby každý mu dával 10 000 korun. A zjistíte, že pro ten stát by to bylo velmi, ale velmi finančně výhodné. Takže, jestliže někdo nepochopil, co to je zač? Nepodmíněný příjem. Tak to nejsem já, ale ta paní, která si myslí, že to je dobrá věc. Tak a teďka mám třetí věc. Tady dostal jsem od několika vás, našich posluchačů, záznam vystoupení Martina Kolera na jaké si neznámé televizi, kde na, na mě, na Okamuru a na Svobodné rádio zvracel. Nazval na to Okamura, na to kapal. Tak já uvedu fakta teda. Fakt číslo jedna. Vy, kdo jste ho poslouchali, tak jste si museli všimnout, že pan Koler urážel kde koho. Každého, kdo... Každého, koho si zrovna neoblíbil, tak urážel. Já jsem ho přitom nechával, protože jsem... Zaprvé jsem se s ním nechtěl hádat, protože jsem věděl, že by se urazil při jeho přebujelém egu. A za druhé se nerad v rádiu hádám s někým. A za třetí jsem vždycky, a to vy, kteří posloucháte tento můj pořad, tak mi dáte zapravdu, a je to i v to by to bylo hledání moc, že jsem kolikrát říkal, že v tom a v tom s panem Kolerem nesouhlasím, že mám jiný názor, nicméně, že má právo ho říkat. On urážel třeba, třeba Marka Obertela ve svém jednákém vystoupení. Nevím proč. Marek Obertel u nás nechce vystupovat, protože se dal na stranu pana Volného, a myslí si, že kdyby u nás na Sobodném rádiu kde jsme říkali, že pan volný, že to je, že to je v podstatě jenom tluč huba, který nikam se nedostane, takže by asi od pana volného dostal vynadáno, tak jsem nechce chodit. Je mi to líto, protože já proti němu osobě nic neřek, ani jednou. Tak a teď si jsme zhríme fakta. Pana kolera rozčílilo, že jsem bránil hlasování SPD kvůli přistoupení na NATO. Švédska a Finska. Fakt číslo jedna. Tato koalice má 108 hlasů. Toto bylo usnesení, které bylo, nebylo podmíněno 101, ale prostou většinou přítomných. Přitom nebyl zákon, ale usnesení. Má ve sněmovně bohatou převahu i kdyby tam SPD vůbec nebylo u toho hlasování, nebo i kdyby všichni z SPD hlasovali proti, tak by to na tom konečném výsledku vůbec nic nezměnilo. To je fakt číslo jedna. Fakt číslo dvě. Jednací řád sněmovny a zákon 368 1990 sbírky. To je zákon o obcích, zároveň se vztahuje i hlasování ve všech volených orgánech, od nejmenší obce až po sněmovnu parlamentu České republiky a senát, kde je jasně uvedeno. Paragraf číslo nevím, já jsem si ho nenapsal, pamatoval jsem si ho, ale jak stará pravda říká, chytrý si píše, blbí si pamatuje, tak jsem ho zapomněl ten paragraf. Pro určitý návrh se počítají pouze ty hlasy, které jsou pro návrh. Hlasy proti a hlasy zdrževších se se pro návrh nepočítají. Pan Koller, to je fakt další, nikdy nebyl zvolen do žádného zastupitelského orgánu. Tudíž tento zásadní fakt o hlasování, který zná každý zastupitel, který byl aspoň jedno volební období v nejmenší obci, tak to buď nezná, což bych u jeho inteligence nepředpokládal, a nebo se mu to hodilo do krámu. A protože jsem toto vysvětloval panu Kolerovi, když on řval vyloženě, hystericky, že SPD je pro rozšíření NATO k ruským hranicím, a já jsem mu to vysvětloval, jak to je, tak proto je Okamura NATO Okamura a proto kapal je NATO kapal. Vy, kdo mě posloucháte, tak víte, že od samého počátku a od, od samého od 97. roku, kdy se jednalo o přistoupení do NATO našeho, tak jsem byl proti vstupu do NATO. A nějak jsem se s tím netajil. Takže zase, pan Koller je nenávistný člověk. Fakt, číslo, nevím koliká, to další. Do roku 89 byl pan Koller plukovníkem, nebo možná nebyl, ale byl vysokým důstojníkem, jako plukovník odcházel do zálohy ale byl vysokým důstojníkem vojenské kontrarozvědky. Vy, kdo jste byli na vojně před rokem 89 a stala se mimořádná událost a velitel oznámil, že zavolá kontráše, tak jste všichni jistě si pamatujete, co to znamenalo, kdyby měli přijít kontráši. Bál se jich každý. Všichni kontráši museli být členové komunistické strany Československa. Museli být velice aktivní, to je další fakt. Bez toho by se do té funkce a hlavně do tohoto odboru nikdy nepropracovali. A tak zatímco pan Koler, a to je další fakt, si užíval svého členství v KSČ vysokého důstojnického platu kontráše, tak já jsem byl vyšetřovaný a zavíraný do vyšetřovací vazby. To je ten rozdíl mezi mnou a panem Kolerem. A další věc. Já jsem zásadně proti misím českých vojsk v zahraničí, protože to jsou žoldáci, kteří bojují za cizí zájmy. A to je další fakt. Pan Koller byl minimálně na dvou misích v zahraničí, hovořil i u mě v rádiu a dá se to najít na, na našem archivu. Byl za jako člen NATO a za peníze NATO byl na misi v Iráku. Za velké peníze, které na to platí těm vojákům, kteří v těch misích jsou. A on bude o mě říkat na to kapal? Já jsem v NATO nikdy nebyl. Na rozdíl od pana Kolera. Já jsem proti NATO bojoval. Pan Koler mu sloužil. Stejně tak, jako mu sloužil Petr Pavel, na kterého nadával. Jak je to možné, že na to zapomněl pan Koler? on uráží kde koho a zapomíná že má máso na hlavě. A za třetí nebo za další fakt. Vojenská kontrorozvědka byla součástí STB nebo ne součástí, ale spolupracující, spolupracující oddělení vojenské s STB v boji proti vnitřnímu nepříteli. Pan Koler má pozitivní ilustraci. Proto neuspěl v té kandidatuře, kterou jsme mu zajistili my, Svobodné rádio, USPD, a SPD je ho navrhla do Rady České televize a on to zamítnul pan Babiš, se kterým se ještě na ministerstvu pan Koler samozřejmě pohádal. On se pohádá s každým. Od té doby jste si mohli všimnout, vážení posluchači, že za všechno, co tady teď dělá fialová vláda, tak může babiš a babišova vláda. On na fialu vládu ani nenadával, to jsem si uvědomil. Že jenom za všechno může babiš. No protože tehdy babiš řekl, že pan koler do té rady nepůjde, pokud by ho tam SPD přesto tlačilo, takže od té dohody o vzájemné podpoře kandidátů stoupí. A další věc. Pan koler byl propuštěn z ministerstva obrany za ministra obrany Vlastimila Picka. Opakovaně několikrát urážel pana Picka nejhorším možným způsobem. Já jsem se pana generála, brigádního generála Picka, na pana Kolera ptal. Já se s ním totiž znám. A pan Koler byl propuštěn pro závažnou věc. On v podstatě eh, rozbíjel veškeré kolektivy, kde pracoval, protože se s každým pohádal. On nesnesl, to jsem se dozvěděl, aby někdo měl jiný názor nežli on. A proč, tady mi napsal náš posluchač jeden, že se nestačil divit, jak za krátkou dobu pan Koler změnil názor o 180 stupňů. No, protože přišlo pro, a pan Vrábel, a nabídli panu Kolerovi, že až padne vláda a oni, tedy pan Brábel a pan Reichl, budou sestavovat vládu odborníků, nevím jak, ale řekl, takže pan Koler bude ministrem obrany. Ministrem obrany. Podmínka tam byla předušit veškerou spolupráci a podporu SPD, protože na jedné ze zkůzek, a to mám od slyšitelného světka, očitého světka, pan Vrábel prohlásil, že okamoru zničí. A v tu dobu pan Koler otočil o 180 stupňů ze dne na den. Od 3. září 2022. Do té doby to bylo v pohodě. Od 20. od 3. září, kdy vystoupil na té demonstraci a bavili se o tom letom, tak otočil. A proto útočí na Okamoru. On musí vědět, že to zdržení se hlasování, že je to též, jako kdyby byli proti. A další věc. Pan Koller, a já si ho za to velmi vážím, je skvělý vojenský analytik, je to pochodující vojenská encyklopedie, mě úplně fascinovalo, jak on zná všechny ty typy a já nevím, všechno do nejmenšího detailu je opravdu vynikající, ale politicky je to kandardas. Protože jenom kandardas, to znamená začátečník, idiot, by se nechal nominovat do volby senátu úsvitem, který kvůli 63 milionům, které chtěl pan e, Marek Černoch a m, ten z věcí veřejný Bíd Bárta e, z, v podstatě získat, protože těch úsvit dostal 63 milionů tak provedli puč a vyloučili Tomia Okamuru a s ním odešli další, další dva poslanci. No a oni si těch 63 milionů nechali. A v tuto dobu, kdy už se to vědělo, kdy už se vědělo, že úsvit je vyřízený jak k dennímu pořádku, jak říkal hrabě Kocharovsky, e, eh, baronu Prášilovi, tak on jde za něj kandidovat. Jenom proto, že mu zaplatili, že mu zaplatili kampaň. No samozřejmě nemohl uspět a taky neuspěl. Teď se orientuje na objekt nebo na subjekt, který nemá šanci se dostat do sněmovny a to proto, že většina lidí vidí, jaká je, jaká je to, jaký je to svinstvo Evropská unie, která nás chce zničit a pro, nemá ve svém programu vystoupení z Evropské unie a z NATO. Takže já, který bojuji proti NATO a proti Evropské unii, jsem dělal přednášky, aby jsme tam nestupovali předtím. S Karlem Jankem jsme to dělali v době, kdy se mělo o tom hlasovat. Tak a hlasoval jsem proti samozřejmě vstupu Evropské unie. Tak pak pan Koller sloužil v jednotkách NATO o Kamoru a mě teď nazývá NATO, kapal NATO Okamura a přitom vydělával velké peníze za žol v žoldu NATO Firáku a teď se dal dohromady ze stranou, která nemá ve svém programu ani vystoupení z Evropské unie, ani vystoupení z NATO. Je tedy opravdu skutečnost, že by to toto mohl dělat prozíravý politik? Nebo člověk, který má politické myšlení? Můžu vám říct, že já bych to neudělal. A to nemá vůbec žádné ambice nikam. Jo? Nikam. Na rozdíl od pana Kolera. Takže já jsem na pana Kolera nenasazoval vůbec příhlavu. Opakovaně na kasu z teď na té televizi, ještě na nějakém tom, na nějakém dalším vystoupení, opakovaně se snaží poškodit moje jméno, SPD, a Svobodné rádio. A je na vás, vážení přátelé, kteří nás posloucháte delší dobu, abyste si udělali obrázek sami. Já to nebudu už komentovat. Ať už pan Koler bude žvát to, to, co bude chtít, tak už to komentovat nebudu. Protože, abych se vám přiznal, tak to jeho přebujelé ego mě z, už v poslední době dost vadilo. Ale kvůli vám, našim posluchačům, kteří z toho měli rádi, tak jsem překusoval věci, které bych jinak nepřekousnul. A na druhou stranu, jste si museli jistě všimnout, že v posledních pořadech už vůbec nehovořil o tom, o čem jsem se, na to jsem se ptal, to znamená na vojenskou situaci na Ukrajině, na geopolitickou vojenskou situaci, na situaci na Vyhočínském moři, kde taky Biden vyhrožuje. Ale mezi tím jenom nadával nadával na, na naše politiky. Pak jsem tady měl pana Jaroslava v Štefce a bylo to úplně jiný kafe. A přitom pan Jaroslav Štefec je stejně tak uznávaný odborník a, a encyklopedie jako pan koler, jenomže mám poněkud jinou povahu. Ptali jste se mě taky, jestli tady pan Štefec bude vystupovat pravidelně. My jsme se s panem Števcem domluvili, že tady bude vystupovat, ale nikoliv jako pan Koler pravidelně každých 14 dnů, to ne. Když se to bude hodit, když se něco bude dít. Teď se na té Ukrajině dělí věci, mám na mysli to střílení těch z toho S-300 na, to polskou, na, na tu polskou stranu, ale kvůli zdravotnímu stavu panu Števce, pana Števce jsme to museli odložit, takže jakmile bude v pořádku, tak určitě ho hmm, jsem pozval, a slíbil, že sem přijde rád a že si o tom budeme povídat o všem, co se děje v této vojenské oblasti. Takže to by bylo vážení přátelé, dneska, co jsem chtěl říct, zase jsem mluvil celou hodinu, ale já si myslím, že to bylo velice potřebné, eh, protože, protože eh, co si budeme povídat, eh, jsou to věci, které mě mrzí, Víte, já totiž razím jednu, jednu zásadu. Já za, ta za tady dlouhá léta, co jsem byl v zastupitelstvu a co jsem byl v opozici, kromě prvního volebního období jsem byl v opozici, protože pak tam vyhrála ODS a začala tam dělat dílo u nás, tak já jsem byl tvrdá opozice a všichni, kdo tam se mnou byli, anebo lidi z města, který tam chodili, tak to potvrdí. Ale nikdy Kromě jedné výjimky, tak jsem, se, tak jsem to nedo, nenechal dojít do osobní roviny. S těmi lidmi, s kterými jsem, jsem byl v opozici vůči ním a argumentoval jsem, co jsem nejlépe mohl a rval jsem se za ty pro, z mého hlediska dobré věci, co jsem mohl, tak přesto jsme si klidně šli sednout na kafe a tam jsme se ještě pohádali mezi sebou jako přátelé. Jedna výjimka byl náčelník, bývalý náčelník generálního štábu, generál Nekvasil. Jako bývalý důstojník nebyl zvyklý na odpor. A najednou se tam objevil jakýsi zastupitel kapal a začal ho tepat pro kraviny, které dělal a dával se mu na stůl konkrétní, konkrétní důkazy a doklady. No a dopadlo to tak, že ho lidi už nezvolili následně mě, jo. A ten, tento člověk mě nenáviděl do morku kostí, protože jsem ho připravil o docela pěkný peníze na radnici, protože byl místo starostou. Takže všichni ostatní, všichni ostatní, ti koaliční, tak s těmi jsem udržoval korektní vztahy. A my jsme se rozešli s panem Kolerem v názoru na, na hlasování. Já jsem přesvědčený stoprocentně, že on ví, že mám pravdu ale protože on je zvyklý jako voják plnit příkazy, tak aby si zachoval přízeň a eventuální koryto jako ministr obrany, tak uráží, ponižuje a v podstatě ze sebe dělá šaška. Tak vážení, to bylo poslední věc, nebo poslední pořad, ve kterém jsem se zmiňoval o panu Kolerovi. Já už se o něm bavit nebudu, ať už si vůči mně, Svobodnému rádiu a SPD říká, co chce. Dneska máme 29. listopadu 20, roku 22. 19.58 hodin. Zahraju si v tuto dobu a v tento čas na prognostika. Moje prognóza zní, pro se do sněmovny nedostane, pan Koller se na ministerský post nedostane. A uvidíme, Jestli jsem měl pravdu, anebo jsem se mýlil. Takže to bylo, vážení přátelé, v tu první hodinku ode mne všechno. A protože příští týden opět budu mít pořád nad dopisy posluchačů uh, v, už od 17. hodiny, jenom hodinu, protože od 18. hodiny je tam monitor, a od 19. hodiny tady budu mít. Kandidáta na prezidenta Slovenského, předsedu Nejvyššího Slovenského soudu, místopředsedu vlády, někdejšího pana doktora Štefana Harabína, který neměl jindy čas než v pondělí od 19. hodin, a já bych si s ním velice rád popovídal o situaci na Slovensku, protože přece jenom máme ke Slovákům blízkost, byli jsme jedna republika pořád jsou tady vazby, propojení, no a tak využijte toho a pište SMSky, dotazy a volejte po čtvrt na devět, protože příští týden takovou to promluvu mít nebudu, ale hned půjdu jenom na vaše diskuze. Tak to bylo ode mě všechno, za čtvrt hodinky se těším na slyšenou a budeme si bavídat o vašich otázkách. Tak a je po přestávce. Já už jsem tady zase pro vás a jdu hned na vaše SMSky. Podíváme se, kolik jich tady je. Je jich tady dost a telefon už je taky zapnutý. Takže podíváme se, co tady píšou. Dobrý večer, pane kapal. Musím se podělit o moji zkušenost za doby ještě vyplácení mzdy dosáčku přišlo vedení s tím, že si musíme založit v bance účet. Ze 300 zaměstnanců byl proti, byli proti jen dva lidé, já a skladník. Už tenkrát mi bylo z lidí smutno. Děkuji za přeštení, Jitka, mějte se moc hezky, jste výtečný v přednesu. Děkuji. A přesně ano, to je ono. Oni si totiž ti zaměstnavatele už tehdy ulehčovali práci, protože ono to je mnohem lepší když se to dá elektronicky a lidi si to musí sami, sami vyzvednout, než aby to jeli do banky, vyzvedli všechny výplaty, rozpočítalo se to, sáčkovalo se to, takže ano, bylo to jejich ulehčení a lidi s tím měli víc starostí, jako obvykle. Tak vemu telefonát, beru si sluchátka, abych ho slyšel. Tak už je mám, dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele, tady je na znejtku, zdravím všechny posluchače a vás taky. A chci se zeptat, jestli jste náhodou nezaslechl včera zprávou, že by pan prezident Zeman za určitých okolností odvolal odvolal premiéra Fialu. Měl to uvádět, měl to uvádět deník E15. Já jsem to teda jenom zastalekla, a nenašla jsem to. Jo, tak. Tak já jsem já čtu, pokud možno, se snažím číst přes den co nejvíc, z těch mainstreamů, ale i dalších, abych byl ve obraze. A abych se vám paní Jano, přiznal, tak já jsem tohle to neslyšel. Ale mm. um, už jsem četl vyjádření ústavního právníka k, já nevím, jak on se jmenuje, Fenik nebo tak nějak. A který říká, že za určitých, uh, m, určitých okolností by prezident mohl premiéra odvolat. takže Tak To je hezký, no, to mě potěšilo. No, ale jestli to udělá, to nevím. Mm -hmm. No, asi já z toho, co jsem slyšela, tak už, už je, už je zvyklaný. Tak když je někdo zvyklaný, no, tak při větším tlaku snad by se to dalo i dosíci do toho. Toho, o co vlastně jde. Děkuji, nebudu zdržovat. Díky Děkujeme. za informaci. Já Dobrý. jsem tohle neslyšel. Nashledanou. Tak, tak vedeme na další dotaz. Jenom co si to tady zdravím, pane Kapale. Máte naprostou pravdu. Můj muž už toto říká, než 20 let, že se to na nás chystá, ale mysleli jsme si naivně, že se toho nedožijeme. Bude to mazec, a teď mi řeknete, řekněte, co je lepší, hladovět, mrznout a být otrokem, nebo umřít a mít klid před dvěma lety? Mít klid. Před dvěma lety, když se začalo, jsem říkala, že živí budou závidět mrtvým. Krásný večer, pokud to půjde, přeje Dagmar. Tak paní Dagmar, já mám eh, názor ten, že i horší život je pořád lepší než dobrá smrt. Protože ta smrt, jak víme, je na dlouho. Na druhou stranu si pamatuju už od dětství, raného dětství, slova španělské bojovnice za republiku v době povstání Franka, fašistického povstání, Dolores Ibaruri, která tvrdila, že lepší je zemřít v stoje, než žít v kleče. A právě my, kteří tady takhle burcujeme, tak se snažíme žít v stoje a s rovnými zádami, nebo s rovnými zády, abych byl spisovně správný, a než se sklonit, padnout na kolena a žrát prach a špínu. Takže ono to je velice složité. Na druhou stranu, pokud by skutečně došlo, jak jsme se tady bavili včera s panem Skalickým, pokud by opravdu došlo k něčemu, vošklivému, co se týče válec, válečného stavu, tak jsem četl hodně literatury o Hirošimě Nagasaki a tam ti o kteří bolestivě a dlouho umírali, tak skutečně záviděli mrtvým. Takže uvidíme, co to, na nás uděl co to s námi tady všechno udělá. Ale zase na druhou stranu vám musím říct, že jak je vidět, tak se tady lidem nežije špatně, když jak v loni, i přes varování, které mohli ty lidé, kdyby chtěli slyšet, tak i letos na podzim zvolili to, co nás vede do pekla. Takže zřejmě se tady máme dobře a ty lidé se domnívají, že se dobře mít budeme. Já bych si taky přál dožít zbytek života v klidu a v pohodě. Ale obávám se, že nám ten život ještě přinese Hodně, hodně za uzlení střev. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Plně s vámi souhlasím. Teď to bylo krásně řečeno. A ještě bych chtěl paní dodat, že naděje umírá poslední. Jo? To je a my pravda. Jsme právě, a my jsme právě ti, kteří, krásně to tam řekl, že my pořád stojíme. Jo? Můžou u nás tady ohejbat, rouškama, vakcínama, čímkoliv tě, ale my pořád stojíme. A to je právě hodně důležitý. Ale zase na druhou stránku je i důležitý si uvědomit, že jsme e, poměrně malá země na to, aby jsme mohli rozhodnout válku <lým> někde, která se ve světě jich je mnoho. A <lým> Důležité je si uvědomit, že pokud nepadne Amerika a OSN, tak se nikam dál nepohneme. Jo, Protože oni mají ta velmoc mají všechno vlastně i Evropskou unii, mají pod svým aparátem, což znamená jeden názor, jedna pravda, a pokud to nedodržujete, tak jste ty desinformátoři, dezoláti a patříte do vězení. Hmm. Jo? A je to a tak. Je, je to taky tak. Důležité, a je taky důležité si uvědomit, že pan Fiala, náš premiér, si plete vlastence, on si plete vlastence s proruskýma nějakýma švábama. Jo. To jsou, to jsou čeští lidé, chtějí prostě e, e, levnější energie, chtějí prostě mít e, pohodlný život. Ale jsou to čeští vlastenci, nejsou to žádní proruští švábové, kteří chodí na ty demonstrace. Jo? A to, to, aby si ty lidé taky uvědomili. Jo? E, víte, on to musí říkat, tak to říká, e, protože. E, podle té vlády, vlády, tak tady opravdu by měla existovat jen jedna pravda a ta jejich pravda. A všichni, ano. kdo tu pravdu neuznávají a mají jiný názor, jinou pravdu, tak jsou jich nepřátelé. Takže ta vláda, ty je český národ, český lid, český stát totálně ukradený. Například pan Fiala už má slíbený místo Eurokomisaře. Pro, za veliký peníze jako paní Jourová, protože jak známo, tak ty se nem nevolají, ty se jmenujou. Jo, takže eh, proto to dělá. No teď jsem viděl video paní Jourové, jak prosazuje právě tu jejich evropskou demokracii. Mm -hmm. a opravdu mi bylo na zvracení. Jo, kapel. jo, je to opravdu, tak. A, závdu, a s tou Amerikou, uh, s tou s máte pravdu, protože Evropská unie vznikla jenom s pověře, s, se svolením Spojených států. Kdyby Spojené státy nechtěli, tak to neznikne. Tak jo, Pepo, ano. děkuju a jdeme dál. Taky, taky. Pozdravuju hlavně posluchače Svobodného rádia a držme se, nedejme se ovlivnit a buďme češi. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, jdeme na další dotazy. Hned tak. A to jste, pane Kapale, ne, ještě nemluvil, jak z toho nepodmíněného příjmu zaplatíme bydlení. Zřejmě se lidé budou muset sestěhovat a rázem jsme ve feudalismu, píše Ivana. Já jsem se to krátce zmínil, máte pravdu, paní Ivano, protože jestli si pamatujete, tak před volbama, vloňskýma volbama sněmovníma, tak piráti už o tom sestěhovávání a sdílení bytů a tom říkali, hovořili, a také hovořili o tom, že tady máme nemravě nízké nájmy, teda v podstatě daně z bytových z bytu a z domů, no a že je zbytečně moc aut, že se musí auta sdílet, musí se byty sdílet. Takže ono to z nakonec, a já se toho obávám, že nás to čeká. Pokud tuhle se této vlády nezbavíme, tak že to opravdu bude tak, že zase bude žít v jedné místnosti šest lidí, jako to bylo za feudalismu. Bohužel mám z toho také tyhle ty obavy. Tak teď jsem si nestačil vzít další telefon, tak prosím o zavolání ještě jednou. E, takže já si tím vemu SMS-ku. E, dobrý večer, pane Kapale, i když s vámi e, ne vždy na 100% souhlasím, ale dnes máte na, 100, na 1000% pravdu. Ale jestli tomu ani dnes po vašem vysílání to nikdo nepochopí, tak poslouchání vašeho ráde já jim nic nepřinese. Váš posluchač Lubomír. Pane Lubomíre, my jsme všichni volali v 89. o pluralitě názorů, o debatě, diskuzi. Já jsem toho zastáncem dodnes a pokud někdo, zase existuje známá pravda a říkají to psychologové a, a říkají to i pedagogové, že pokud někdo nechce porozumět argumentu, tak mu prostě neporozumí, protože nechce. Takže je to na lidech. Všechno je to na lidech. Tak a teď ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopáre. Já vás zdravím, pane Suchopáre. Já vás zdravím také. Pane Kapale, vy jste měl před několika dny v pořadu doktora Skálu a já jsem se v tom pořadu zmínil o tom, že realizuju jakousi finanční sbírku na vaší podporu v, tom, v té kouze o Katyni. A trochu jsem na to zapracoval a mám už to, všechno, mám už to všechno, připravené tak, aby to splňovalo všechny podmínky. Takže já bych teď rád vaš, vám i vašim posluchačům oznámil, že tímto okamžikem vyhlašuji veřejnou sbírku peněz na podporu doktora Skály, pana Kapala a pana Šifrína v kouze v kouze, pořád, v kouze Katyně Aha. z roku 20. A já bych vás, pane Kapole, poprosil, jestli byste byl tak hodný, já bych vám poslal číslo účtu a jestli byste to mohl, řekněme, pověsit nebo nemoh. Na, na, na vaše stránky. Nemoh. nemoh jo. Nenemoh, Já vám to řeknu takhle. Eh, protože nám to nedoporučuju právně s tímto, s touto hmm. sbírkou, za kterou moc krát děkujeme, Všichni, Mluvím teďka s jménem eh, jak pana Šifrína, tak Pepi Skáli, tak vám za to děkuji, za tu iniciativu, ale to musí jít naprosto mimo nás, to znamená, aby mm. to nebylo napadnutelný, tak to nesmí ano. být ani vyvěšeno, to číslo už tu na našich stránkách. A tak bych vás poprosil, já už jsem to komunikoval s panem Burešem mm. a pa, to tež jsem mu napsal panu Burešovi toto, takže on by to vyvěsil na svých stránkách televize Bureš. Ano, ano, dobře. A my to teda, já bych to teda vyhlásil ještě jednou ve čtvrtek panu uh, Petra Bureše, a sice od půl osmé to bude, a tam bych to teda vyhlásil ještě jednou. Kdyby no ano, ano, tím, ano. by tam teda Petr uh, pověsil to číslo účtu a posluchači by mohli, pokud by teda chtěli, uh, přispět na, na vaše právníky, prostě, abychom vám ulevčili život protože je třeba, abychom vás podpořili nejenom morálně, ale i finančně. Děkujeme a moc, děkujeme moc. Jo, není, není zasu, a ještě, to, ještě takovou informaci pro posluchače, paní Katarína Benke, zase sepsala, sepsala dopis, uh, o, uh, žádat o abolici pro vás tři, a zase podrobnosti by se posluchači dověděli ve čtvrtek od večer u Petra Bureše ve a tak, stejně tak... tak text té abolice by měl být zavěšen na jeho stránkách, protože my to ano, taky ano, nemůžeme ano, udělat. Tam bude, ano, tam bude zavěšen, přesně no, tak. A... Tak a já nebudu držovat... My se snažíme vyloučit veškeré, veškeré záležitosti, které by nám mohli potom mm -hmm. u toho soudu otlouct o hlavu. To je, pravda, to je pravda, to máte pravdu. To si nesmíme dovolit. Takže mm -hmm. my, ani jeden z nás, tedy ani pan Šifrín, ani Josef Skála, ani já, v tom nesmíme být zaangažováni, protože by nám to totálně otloukli o hlavu. Ale já tedy můžu posluchačům říct, že to je čistě moje osobní aktivita. Jo? Čistě, protože mě to, mě to nazvedlo za židle, protože no, nebudu vysvětlovat. Je to opravdu čistě a jsem schopen to dokázat a prokázat, že to je čistě moje osobní aktivita. Děkuji moc. Děkuji za nás, za všechno. Děkuji. No, my děkujeme vám za to, že vysíláte. Jste, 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 vy vyznáte můj názor na vás, takže nebudu opakovat, jste skvělí, jste perfektní. Děkuji moc a přijdu hezky příjemný zbytek večera. Naschranou. Naschranou a díky. Tak vy z vás, kteří byste chtěli pomoci, tak se podívejte na, pana, na stránky pana Petra Bureše. Tak a já jdu dát se dál. Dobrý večer, pane kapale, já s váma taky ve všem nesouhlasím, ale jinak proti vám nic nemám, protože takové rádio, jako jste tady potřebujeme. Aby jsme se dozvěděli pravdu. Mějte se hezky i vy všichni v rádiu. Jana Frčková z Klatov. Paní Frčková, to je přece normální. My tady nikomu netvrdíme, že jsme my ti eh, bozy, kteří mají vždycky pravdu, Prosazujeme mnohdy svoje vlastní názory a názory těch ostatních se mohou lišit. Ale my to, ty své názory tady prohlašujeme, aspoň to mohu říct já sám osobně za sebe, ze svého nejlepšího vědomí a svědomí. Takže nejsem nikým ovlivňován, nikoho se nebojím, i když jsem zastrašován, tak na to kašlu. A dokonce, když jsem dostal mail, že si na mě někde počkají, tak jsem jim napsal, že mě teda musí zabít, protože pokud by mě nezabili, takže bych to znova tady říkal všechno na, na Sobonem rádiu. Ale zároveň netvrdíme, paní Jano, že musíme mít ve všem stejný názor, protože staré, já mám rád stará česká přísloví, ty jsou totiž velice moudrá, a stále je prověřená a jedno to české přísloví říká, že e, nenarodil se člověk ten, který by se zavděčil lidem všem. Je to docela prosté. Takže asi tak. Další telefon vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím vás a zdravím také posluchače Svobodného rádia u telefonu Soně Brázdová, Stroubek. Zdravím. Já jsem se vás zeptala, já vás také zdravím. Já jsem se vás zeptat, v neděli v partii byla paní senátorka Jana Zirtek Hamplová a je, jestli jste se díval. Ne, ne, já se nedívám na televizi. Já právě tím, že to paní Hamplová dávala, jakoby, jako by nám, jako co sledujeme její stránky, že bude ve vysílání, tak jsem se na to zkoukla. Pak jsem na Facebooku napsala nějaký komentář jako poděkování. Chytala jsem za to teda ta, tolik z prostých nadávek, že. Ne. To je neuvěřitelný, ano, ano, vůbec nechápu tu nenávist, jako ano. jak my vlastně lidi, co tady spolu žijeme v jedné republice, nejsme schopni aspoň respektovat ten názor někoho jiného. A já jsem se vás právě chtěla zeptat, jestli byste někdy nechtěl paní Hamplovou třeba pozvat jako do vysílání a jaký na ní vlastně máte názor? Já jsem tady paní Hamplovou už dvakrát měl. Oh, tak to já jsem neslyšela. Ano, už tady byla dvakrát, ještě před. před... Tím, než šla do senátních voleb. A pak jsem jí oslovil, volal jsem jí, ale zřejmě byla zaneprázdněná a nebrala mi telefon, tak jsem mi nechával vzkaz a čekám, že se ozve. Aha, protože já bych ji hrozně ráda slyšela, protože opravdu jako ty nadávky a jako ty urážky na její osobu, jako mi přijdou opravdu těžce přes čáru. Protože jenom to, co já jsem si vyslechla za to, že jsem jí jako poděkovala, to, to se nedá ani do a říct, jako co, co dokážou lidi jako ze, ze sebe vypsat, jako vám za komentář. Já, já jsem teda všem odepsala, samozřejmě slušně, uh, popřála jsem pěkný zbytek dne a čekala jsem, že třeba ten člověk potom jako trošičku jako ubere, ne, neuberou, prostě ne. Ta společnost Víte, je strašně rozpolcená. Na tom se pracovalo Usilovně se na tom pracovalo 60 let. Už ono za minulého režimu se pracovalo na tom, aby se rozeštvali lidi mezi sebou, protože každá, každý establishment je úplně jedno, jestli je to liberálně demokratický nebo lidově demokratický, nebo totalitní, nebo socialistický, komunistický to je naprosto stejné, tak každý má strach se sjednocení lidí a dělá se všechno proto, aby se ty lidi nesjednotili a rozeštvali. No a teď, posledních 30 let, se to dělá programově, sofistikovaně a nese to své ovoce. Já denně, denně dávám do spamu a v diskuzích blokuju těchto hnusných, nenávistných, sprostých záležitostí, tak 20-30 denně. Mhm. Na mě jich přišlo teda taky strašně moc, ano, jako ano. opravdu neuvěřitelný. Jako byla jsem hodně šokovaná. Víte co? Já bych aj dokázala pochopit, že se z lidí vytratilo češtví. Ale proč se z nás vytrácí lidskost? No víte, ona totiž ta lidskost sebou nese soucit, nese lidskost, sebou nese sounáležitost protože proto lidi jsou lidmi, že se dokázali združit do tlub a jenom to společenství těch tvorů v podstatě rozvíjelo intelekt, rozvíjelo skovny, rozvíjelo činnost a to oni nechtějí. Takže lidství, češství, to se dneska nenosí. A vůbec ne vlastenectví, to je dneska zprosté slovo. Stejně tak, jako se stává pomalu symbolem s prostým symbolem Česká národní vlajka, podle těchto, těchto lidí, těchto diskutujících. Je to ovoce, které se sklízí po těch letech infiko, infikování a o těch, po těch letech, dlouhých letech snahy o. Maximální atomizaci společnosti. Je to celosvětový problém, je to celosvětově řízené a v podstatě se to děje v každém státě. A teď v současné době to nabralo tak nebývalých otáček, jakých to dříve ani, ani z desetiny nedosahovalo. Máte pravdu, já je to hrozné. Já totiž nechápu to, že si to ti lidi ani neuvědomují, že vlastně. Opravdu uráží člověka, kterého v životě neviděli a úplně tak, úplně tak zlostným a nenávistným a i výhruškama vás dokážou tak atakovat a tak jako šokovat, že opravdu se snažíte napsat něco opravdu rozumného, abyste toho člověka vlastně jako nějak se snažil motivovat k tomu, že toto přece není normální se takhle chovat k někomu, koho neznáte. Názor je názor. V dnešní době to je nejenom normální, ale pro určitou skupinu lidí je to přímo povinnost. Aha. Tak já nevím, tak já jsem asi zaostala. Já taky. <laughs> <laughs> Jinak bych vám strašně ráda poděkovala za vaše vysílání, protože opravdu, co jsem nějak úplně náhodně objevila Svobodné rádio, tak e, manžel, tak nevím, ten chudák je ze mě asi nešťastný, protože nedělám nic jiného, než poslouchám Svobodné rádio, ale nikdy ty věci ani pořádně nepoberete, takže si to musíte zpětně ještě pustit, jakoby, že něco nedoposloucháte, nebo se nad něčím zamyslíte, mm -hmm. takže něco poslouchám teda opakovaně. A opravdu, a Asonička má úžasný hlas, tu strašně ráda poslouchám. Je hrozně příjemná. Máte taky samozřejmě příjemný hlas a hrozně ráda poslouchám vaše čtení. Nádhera. Děkuji moc. Já vám tedy řeknu že já už píšu teďka, a teď se budu, pochlub, musím pochlubit, protože když se nepochválím sám, tak to nikdo jiný neudělá, tak se říká. <laughs> Jakmile dočtu knížku, podle mého názoru skvělou knížku od Kaslovce Tajgy, Ta, ta vyní, je úžasně napsaná, <laughs> výborná, tak budu číst už pátou knížku, Jmenuje, bude se to jmenovat, nebo jmenuje se to Kouzlovodních pár. A bude to knížka o tom, jak by měl život vypadat v podstatě, eh, protože se domnívám, že eh, mě tak řídí říkali, napište paměti a takový, já jsem říkal, já nechci. Já chci napsat knížku, takovou oddechovou knížku, pohodovou a doufám, že se bude líbit. Jakmile skončí od Kaslovce Tajgy, tak nastoupí kouzlovodních pár. Já budu určitě poslouchat. Děkuji moc. <laughs> jak vám teda přijím, moc hezký večer a nadále budu poslouchat v rádiu. Děkuji. Děkuji moc. Nashledanou. Nashledanou. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, chtěl bych pochválit Svobodné rádio za velice pěkné foto pana Bašty jako kandidáta na prezidenta České republiky, Michal 62. Pane Michale, víte, protože pan Bašta je záměrně, záměrně znova opakuju a zdůraznuju, ignorován mainstreamem, tak my ho musíme tady aspoň tímto způsobem trošičku podpořit. A můžu vám říct, že hned první den, kdy tam Martin Dukát tu fotku umístil, tak jsme tam měli skoro tisíc, tisíc reakcí na to, jo? takže nějaký, nějaký smysl to přece jenom bude mít nejenom proto, že ho považujeme za jediného vlasteneckého kandidáta, který tady teďka je, po odchodu Josefa nebo po nesplnění podmínek Josefa Skály a pro mě nepochopitelného odchodu ale nevytázkové, i když ty důvody, já nevím, jestli jsem o tom hovořil, ale jsou v celku pochopitelné a nejsou to důvody počtu podpisů, tak jsme to považovali za povinnost, nejen proto, že je to člověk, kterého renomé mezi všemi ostatními kandidáty je naprosto skvělé, ale i proto, že to je velmi, velmi moudrý člověk, velmi příjemný člověk, no a bude tady u mě, prosím pěkně, vy všichni, kteří posloucháte, si budu povídat s panem Jaroslavem Baštou, v sobotu, výjimečně v sobotu od 19 hodin, protože jindy Jaroslav Bašta neměl čas, jak je vytížen tou kampaní. Takže vy, kteří byste chtěli slyšet jeho názory na geopolitiku, na naši politiku a na všechno kolem, tak v neděli, eh, pardon, v sobotu, tuto sobotu od 19 hodin na Stanici Svobodné rádio ve studiu beta budete mít možnost. A samozřejmě ve druhé části tam bude i diskuze, takže se ho budete moci psát, na co uznáte zavodné. Tak to bylo všechno k tomu. E, další. SMS. -ka. Dobrý večer. Pan Korel přišel, pan Korel odešel. Takových i lepších a asi charakterově kvalitnějších odborníků má tato země dostatek. Nezdravé sebevědomí a přehnané ambice ho, zdá se, předurčují k neúspěchu. Nechme ho minulosti, ale z jiného soudku. Jestli je pravda, že pan Vrábel prohlásil, že zničí pana Okamuru, tak ten člověk už jenom tímto postojem k politické konkurenci ukázal, že do politiky vůbec nepatří. Vůbec. A soudím, že to jeho dosavadní podporovatelé včas rozpoznají. A to bude nejspíše konec i do této chvíle relativně úspěšných demonstrací. Za mne konec s podporou. Otázka. A vám důvěřuji. Je to pravda? Děkuji, Marian K. Severní Morava. E, já jsem. Otázka. Jestli mi důvěřujete, no tak to na, na to. Já byste si měl, pane Mariane, eh, odpovědět. E, sám, si mi důvěřujete a jestli svobodnému rádiu důvěřujete, ale. Ostatně, on, když to takovému kolem a kolem víte, já si pana Vrábela nesmírně cením a obdivuju za to, že dokázal po dlouhých letech svolat velikou demonstraci. Ta první demonstrace tam byla, toho třetího, devátý, tam byla snad 140 tisíc lidí a za to mu patří dík proto, a za ty všechny ostatní taky, protože hm, to je ukazatel, ukazatel smýšlení části národa. A já se musím opravit, pan Koller vystoupil ne 3.9. na demonstraci pana Vrábela, ale 28.10. nebo 28.9. teďka si nejsem jistý, ale 3.9. tam už byl a už se domlouvali, protože od toho začátku září pan Koller začal být úplně jiný, než byl předtím. Úplně jiný i v soukromých hovorech. Takže já si myslím, že pro počátek byl tam. A to říkám tohle jenom, protože mě na to Sonja upozornila. Že tam nevystupoval 3.9., ale 28. 8. Tak tady je další nějaké sms -ka. Dobrý den, na YouTube je pořád z roku 2015 diskusní klub, kde se potkali pan Obertel s panem Kolerem. Od té doby jsem věděl, co je pan Koler zač a jakou má povahu. Proto jsem neuvítal, když se začal vyskytovat na vašem rádiu a zakončil to trofejí hosta roku. Zatímco pan Kratochvíl seděl, tak pan Koler byl za hvězdu. Ať si každý, kdo hlasoval pro pana Kolera, sáhne do svědomí. Ono totiž je rozdíl, když se vyjadřuje například noblesní pan Obertel a nebo pan Koler poučení pro příště, píše Jiří. Pane Jiří, máte pravdu, ale já zase použiju teď momentálně slova Bible. Já nejsem věřící, Bibli jsem si přečetl a v Bibli je moc a moc moudra, hodně moudra, které se dá využít a aplikovat. Takže na to, že tady byl za hvězdu, ano, takže k tomu stačí jenom říct jednu věc. Kdož si bez viny, Hoď kamenem. Je to taky teď kaštve. Co se dá, co se dá dělat? Já jsem nečekal, že to veme takovéto konce. Ale faktem je, že už od toho třetího začátku září tedy, že ty pořady už ztráceli takový drive. A tady, prosím vás, ještě jednu věc, jestli nás poslouchá pan, pan Suchopár, když mu to zavolám soukromně, Tady mi píše Sonja Zikmundová, žaloba není jenom na mě, ale i na svobodné rádio, tedy na spolek svobodné rádio, a to je také důvod, proč raději neuveřejňovat informace, informace ohledně sbírky na kauzu Katyně. takže vidíte, jsem zapomněl říct, děkuju Soničko, ano, my museli, jsme museli zaplatit právníka nejenom na mě, ale i na spolek Svobodné rádio, protože ten je obžalovaný ve stejné kauze také. Tak jdeme dál. A právě protože že je spolek obžalovaný, tak kdybychom to uveřejnili na spolkových stránkách tak by to pro nás bylo velmi, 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 nepříjemné a měli bychom z toho možná problémy, proto to tady ani čísla, ani, te, ani ty, ty foršrifty nebo, nebo vzory a vodice, jinak děkuju Kataríně Benké, zpracovala se to paní Katarino, jestli mě posloucháte, tak jste to zpracovala velmi skvěle. A opravdu budu rád, když se to objeví u pana Boreše. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Veronika. Zdravím vás, pane Kapale. Uh, mám takovou reakci, uh, je mi smutno. Pamatujete, jak vám minulý týden volali dvě paní do jiných pořadů? Jedna obhajovala pana Zítka, jedna pana Vrábila. Ano. Myslím, že. No, je to hrozný. Já to nechápu. Prostě lidi, kteří mají nějaké vlastenické cítění a tohle, jak můžou těmhle lidem věřit. A vlastně, jakoby, jo, s tím panem Zítkem to bylo strašně komický jako... Víte. Já to nechápu. Ale ty lidi jim věří jako pánu bohu. Mm -hmm. To je něco, to je, to je prostě katastrofa. Uh. No, já to fakt jako nerozumím. Trošku racionálně použít, ale i takovou tu kontrolku vzadu, kterou máte, kterou u těch lidí vidíte, že prostě jako to, to přece nejde, takhle nejde, co hlásají. A ty ne. lidi jim věří prostě jako, prostě každý, každý názor obhajují jako slovo boží, já to fakt nechápu. Tak a teďka zase použiju slova Bible a slova Ježíše Krista. Hmm. Objeví se falešní proroci. Tak. Budou hovořit nádhernou řečí. Mnozí z vás jim uvěří, mnozí z vás podlehnou jejím krásným řečem. Ale nejsou to praví proroci, jsou to sluhové Satanovi. Říkal Ježíš Kristus. A já dodávám, paní Veroniko, všimla jste si, že když je lidem, myslím jako celku, velmi zle, velmi špatně, tak se chytá jak tonoucí stébla každého, mm. kdo se jim ukáže jakoby jakási naděje. A okamžitě mm. si ho spojí s mesiášem, se zachráncem a myslí si, že to zachrání právě ten člověk, ten pan Zítko, pan Vrábel a další, pan Černohorský a další a další. Mm. Já říkám nezachrání. Nezachrání. Zachránit no. nás můžeme jenom my sami jako celek, jako lidi. A bohužel ve dvou případech v loni na pozim a letos na pozim jsme se zachránit sami sebe odmítli. Přesně tak. Radši to roztrkáme úplně nesmyslným stranám. Ano. A když to těm lidem říkáte, tak jsou na vás ještě naštvaní. Jako... Nechápu to a to je ta největší katastrofa, že Jí to pořád Přesně pochopili. tak. Je to největší katastrofa to, že lidé jsou zabednění, za, jsou, za, řekl bych, zabetonovaní ve svých názorech a nehnete to. Té, ty rámy, co obhajovali pana Zítka a pana Vrábela, tak to nejsou zlí ženský. Ne, ne, ne. ne. To jsou oni, jenom... i, oni, i by, oni i by měli vlastenecký názor, myslí to třeba dobře, ale oni prostě jsou tak, já nevím, zamilovaní do těch A, lidí. Přesně tak. No. Přesně si to řekla krásně. Oni jsou do nich zamilovaní, ano. No. A všimněte no. si, všimněte si, že jen velmi málo mužů, tak to hovoří, mm -hmm. ale většina žen. Mm -hmm. Protože muži jsou trochu... spíš exaktní, když to ženy emociální. Mm -hmm jako když použijete, když si ty lidi rozeberete, proč to dělají, proč to dělají, že mají dluhy, že ano. asi zatím něco je, tak uh, už chápete, proč takhle jednají, že jo? A místo, abyste si řekli, proč takhle jednají, aha, on takhle jedná, ne, tak místo prostě. Já i ten pár Reichl, no, prostě on mě připomíná toho jednoho slizou na moderátora pana Boučka, prostě stejný hmm. typ. Hmm. Já hmm. prostě mu nevěřím, cítím jako kontrolku, když mluví. Ano. A prostě nevěřím mu. A nevěřím ani advokátům, právníkům, oni znají různý kličky, jak mluvit a tak dále. A jsou schopní pro klienta, který si ho najme, prostě udělat cokoliv u toho soudu. Obhajovat hmm, hmm. i gaunery. Ano, i jo? A, a trápit tam oběti nebo pozůstalí. Hmm, že jo? Hmm, hmm. Tím způsobem výslechu a tak dále. Je to tak, Co no. dokážou dělat. Eh, tak víte, že, já jsem no. tady už prohlásila, znova to opakuji. Že lidi by měli mít aspoň jednu jedinou základní takovou podmínku, než se k někomu přimknou, a to zjistit si, co je za tím člověkem v minulosti. Člověk se nemění. A zaky jsem říkal, že když se chce někdo postavit do čela demonstrací, je to velice záslužná činnost, tak by měl mít čistý stůl. Jakmile nemám čistý stůl, tak bych neměl tohleto dělat, protože jsem napadnutelný. Přesně a tak. tím pádem a mě... ovlivnitelný a vydíratelný. Ano, ano. A mě i mrzí, že pan vrábel tím, jak všechny ty věci jsou kolem, tak diskredituje ty vlastence, všechny ostatní, hmm. celou tu vlasteneckou scénu a tu snahu. Tím prostě, jak je to kolem a kolem. Že jo? Víte, mě bylo, mě bylo líto, hmm. že na... Tu demonstraci 26. listopadu na tu letnou přišlo poměrně málo lidí. Já tam teda nebyl, já už na ty demonstrace nejsem ve věku demonstrujícího a nevydržím dlouho stát. A já jsem to přičítal i tomu, že jsem viděl předtím video pana Vrábela, kde řekl, kde se zase pouštěl do pana, do pana Havla, Hmm. Já jsem říkal v jednom pořadu, že já neznal pana Zítka, neznám jeho minulost, stejně tak neznám pana Havla a jeho minulost, takže vím o něm, že to byl sluníčkář, pan Havel náhle prozřel to hmm. samý panu Rábelovi. Zatím, zatím taky něco je. No, Přesně je. tak, Takhle. ale hmm že ten, na ty odborníky přišlo poměrně málo lidí a oni měli jiné informace, další informace, než jaké mluvili na těch demonstracích předtím. A přišlo tam i lidí nejenom protože ne, už ty demonstrace se v podstatě omrzely, ale protože se v tom videu pan Vrábel vyjádřil, že se od té demonstrace distancuje. No, to je naprosto jasný vzkaz všem lidem, kteří mu věří. Nechoďte tam na tu demonstraci, protože já s ní nesouhlasím. Já se od toho distancuju. Distancoval se od toho, dávám od toho ruce pryč, jako pilát no. No. v krédu. A na tom je ale jasně vidět, že mu nejde o věc, ale že mu jde o svůj vlastní prospěch. Přesně tak, a na druhou stranu. Pan Havel, jak jsem se dozvěděl, říkám, já jsem s tím nikdy osobně nemluvil, tak ani s panem Vrábelem, jenom jsme se komunikovali přes maily, tak na té demonstraci, jak šli ten průvod k té české televizi, tak pan Havel byl a podporoval jí. A to je ten rozdíl mezi panem Havlem a panem Vrábelem. Tak to vidím já jako člověk, který se nekloní ani k jednomu z nich. Já teda nevěřím ani jednomu, ale ten pan Havel mi přijde rozumnější, racionálnější. Mě taky. A uh, takový normálnější. No. Prostě Mě. ten pan Vrábel tam to smrdí neuvěřitelně. Mm -hmm. no. Mě mm. taky ten brikáta červená. Mě taky, já na to hodně dám. Mm. A prostě u všech těch lidí, co jsem zmiňovala pana Reichle, tihleti dva, prostě strašná. Ano, a ano. nechápu, že pan koler se kvůli tomuhle prodal. Nechápu to. No, já jsem tady říkal v té první hodině o tom, jak kandidoval za úsvit. Mm, a když mm. jsem se ho podíval, že to byla politická jakoby nezralost a, a mm. úlet, tak on na to argumentoval, no když oni mi zaplatili kampaň. A to je asi stejná písnička s těma misema, že tam získal pěkný prachy. Ano. Takže to je na stejný brdo. Ano, ano. To jsem zapomněl hmm. říct. On mi tehdy řekl, proč za úsvit. Oni mi zaplatili kampaň. Hmm. Takže tady to taky jenom kvůli majitkovému prospěchu a kvůli ano. tomu prostě budu nadávat a zostouzet na někoho, kdo prostě mi pomáhal, hmm. jo, komu jde o věc. Jenom kvůli tomu. No. Ano, ano. Tak bohužel, no. Bohužel. Teda jako, no, já teda nevím, ale pan Koler asi, asi, nemá žádnou ženu, ani nikdy neměl ani rodinu, kdo by to s ním Ne, vydržet, ne, ne, že? má syna, má Aha. syna, ale už je třikrát rozvedený. Hmm, nedivím nedívím se, no. Já taky už ne. Protože asi se to s ním nedá moc vydržet, no. Víte, ono se jednou Bohu říká, jestliže tě někdy někdo zklame, je no. to tvoje vina. Jestliže tě někdo zklame po Teda, je to jeho vina. Poprvé, když někdo sklane, je to jeho vina. Jestli mm. tě sklame po druhé, je to už tvoje vina. Že jsi mm. si nedal přijít pozor. A lidi, kteří se takhle opakovaně, no, zkrátka dobře, vypovídá to o něčem, ano. No, nebudu, nebudu Ale já myslím, já, já myslím, že nejvíc panu Kolorovi. Pomůžeme tím, nebo vlastně sami sobě, když se o něm nebudeme bavit. Já jsem to taky jo. dneska říkal, já jsem mm. reagoval na to, ne, na to, co na říkal na, on. No. Ano, no, já to a chápu. taky jsem říkal, že už na to reagovat nebudu, protože mi za to opravdu nestojí. Přesně tak. A čím více o něm budeme bavit, tím to bude lepší. No jistě, protože ten, kdo není v médiích, jakoby nebyl. Mm. No. Ale já myslím, že jste udělal dobrou prognozu na konci té první hodinky, že pan Koler toho ještě bude litovat nebude, protože on je takový egoista, že to hlitovat nebude, bude to házet vinu na někoho jiného. Bude toho vylitovat vnitřně, ale nahlas to nepřijde. Ano, přesně tak. Možná vnitřně hmm. bude. No. Tak jo, paní Veroniko, děkujeme. Díky, no, díky vám. Nashledanou. Tak a já musím rychle končit, vážení posluchači, protože od 9. hodiny ve studiu Kladno bude host ze Slovenska novinář Luďo Huďo. A takže teď končím. A přesně v, 9, v 21 vypínám a přepínám na, dalšího, na další studio. Takže vydržte chvilku, já to teď už vypínám, aby mohl Martin Dukát začít převzít vysílání. Ode mne je to vše přeju, dobrý večer.